Ahoj, vítám tě v dalším kurzu Pilates pro chodidla a nohy. A jako každý týden máme nějaké téma, na které se v tom svém životě díváme víc, nežli jenom na rozpohybovávání, protože ty nohy nám něco říkají. Už jsme si rozhýbali, ale v těch jednotlivých cvičebních lekcích jsme si rozhýbali patu a zjistili jsme, jak ta pata má velký vliv na naše záda, na náš krk, na hrudní páteř. Mám velkou radost, že mi hlásíte různé vaše postřehy v tom vašem těle, co se v tom těle mění, že i když cvičíme s těma chodidlama, v podstatě jenom s chodidlama, ale fakt to není jenom s chodidlama, ale hodně se jim věnujeme a zapojujeme ty chodidla do celého svalového aparátu, dopřáváme jim tu možnost vytvořit tu schopnost toho propojení v tom našem těle a nastartování všech těch hlubokých svalů v tom našem těle. A že necháváte zažít na tom svým těle ty účinky z toho, když vám ty nohy ožijí a stanou se tím podporovatelem a inspirátorem pro ty naše svaly. A že mi hlásíte a píšete ty krásné zprávy, že vás třeba přestalo bolet rameno, že se vám nádherně uvolnila krční páteř, že i vaše bederka je na tom mnohem líp. Takže to mě dává hodně moc radosti, podpory v tom, že i já tyto lekce tvořím dál. Ještě máme nějakých 5 lekcí. Samozřejmě videokurs už k mání není, ten už je zavřený, ale stále máte možnost si tento kurz absolvovat ve streamovém klubu. A teď do streamového klubu bude přibývat ještě další novinky, takže pokud vás to zajímá, tak to všechno najdete u mě na webu jolananovotná.cz. A teď už ty kartičky, já jsem vlastně ani nemíchala, že jo? Takže teď už ty kartičky v tomhletom týdnu, jaký téma se pro nás otevírá, nabízí, přichází. Co pak nožky byste nám chtěli říct, abychom v tom svém životě proměnili nebo něco změnili? No, tak tramtarada. No jo, buď kreativní. Zkus do všeho, co děláš, pustit hravost a kreativitu. Život je potom mnohem veselější. No jasně, kreativní. Buďme prostě takový otevření, dívejme se na to, co jde a jak by to šlo, než na to, že to nejde a že to nemůžu, že to nezvládnu. Takže to je takový, to nás obtěžkává, takže dívejme se na to z té druhé strany. A i když si třeba na začátek řekneme, to by teda nešlo, no to já nemůžu, to nejde, tak se podívat, ale jak bych to mohla, i přesto, že si myslím, že nemůžu. Jak bych to ale mohla udělat? Dovedu si představit, že bych to třeba někdy v budoucnu mohla udělat, jaké kroky by k tomu teď mohly vést, abych teď mohla začít. Kreativita hodně souvisí s pánevním dnem, protože je to záležitost podbříšku. Když se na to podíváme z toho sanskrtu, tak to je vlastně druhá čakra, tvořivost, kreativita. A já říkám, že není to o tom jenom, že jsem kreativní tvůrčí, že dokážu s těma rukama vyrobit nějaký krásné věci, hmotné věci, ale nejvyšší vrchol kreativity pro mě je to, když se dokážu vylízat z jakýkoliv šlamastiky, dokážu si na to v tom najít nějakou svou cestu a poposunout se nahoru, nikoliv dolů do bahna. A i když mě to náhodou dovede ta cesta dolů do bahna, tak já se za chvilku trošku, když se tam naučím plavat v tom bahně, tak se začnu zase zvedat směrem nahoru. To znamená, vymyslím něco, přijdu na něco, na jakýkoliv způsob toho, jak se z těch šlamastik dostanu ven. A to je vlastně i s tím naším tělem, že se z té šlamastiky, z toho, že nás něco bolí někde, takže najdu cestu, jak z toho se dostanu ven. A zpravidla to není cesta léků, že budu brát ten lék, ten lék, protože cesta je brání léku do pekel. Jen se podívejte dneska do lékáren, podívejte se do farmaceutického průmyslu, je čím dál víc druhů léků na víc druhů nemocí, obtíží a podívejte se do statistik, kolik lidí je dneska nemocných oproti tomu třeba před 10-20 lety.
tak těch nemocných neustále přibývá. Takže pokud by léky byly to, co nás uzdravuje a vede ke zdraví, tak by nás mělo víc přibývat těch zdravých a nikoliv těch nemocných, nikoliv víc těch nemocí. Takže tohle je takový selský rozum a mnohem méně léků by se mělo brát, protože pokud by ty léky nás měly uzdravit, tak by jsme je potom už nemuseli brát, že? Tak teď jsem se trošku zafilozofovala, ale pojďme se vrátit spíš tomu pohybu a vraťme tomu tělu živost, schopnost sebeuzdravovacích reakcí. Je to trošku práce, ale bez práce nejsou koláče. Tak se mějte krásně, buď kreativní, vymysli, jak to jde, no a vy se mi samozřejmě v komentáři podělte s tím, co napadá vás, jak vy byste mohli být kreativní a pokud vás mé kartičky baví, zajímají, tak dejte tady na mém YouTube kanále odebírat, ať o další nová videa nepřijdete. Mějte se hezky a zdraví vás Joli z Pohybotéky. Ahoj!